Já se mám dělat srandu, bavit se tady, když vidím na oko takový to ten je vyčuranej, ten drží s tam těma, jenom protože víš, že tady ty mu nikdy neublížej ty vogo a já se mám s něma bavit. Mám víš, jak se mi hnusí sedět, koukat na něho vedlejči a dělám ten kvůli tomu, aby byl tak. Mě se z něho zvracet. Tak si daj kýbel vedle sebe. Ne, to je tolik sraček, že bych musel vyblit ty vlastní střeva, ty vole. Sú si istí, že by sa ti zmestili do toho kýbla? Na ty nervy, jo. Ne, nervy, já jsem vyčerpaný, dívej se, on přijde a mě trefí šlák, víš co to je, Prosím ťa, poďme si sadnúť. No nesednu si prostě. On ještě přijde, on ví, že mě si vytočí a on přijde a jde mě pomalu poprosit a sedu na jíst, jestli nebude krmit s lžičkou. No je tohle možný, Kačko, řekni, jestli tohle je normální. Pojďte pryč, nechte ho tu. Jsi normální, co mi chodíš naučit, když jsem ti teď říkal, že tě nemůžu ani vidět. Naučiť? Luizi, Nemůžu tě ani vidět, Luizi, běž pryč a nestůj nade mnou. A nesměj se mi očima. Luizi, běž pryč ode mě. A zas teď stojíš, ty seš neskutečnej tyran. Luis, prosím tě, neprovokuj, víš, že na čo ideš na něj? Protože chcem, aby sme si... Ale já si s tebou nesednu už nikdy. Rozumíš tomu kýzlu? Mně to je úplně Protože jedno. mě seš odpornej, Mně to chápeš je to? úplně jedno, čo som... No tak jo, ale já si s Hovorím tebou ti- nesednu a ti sedu na náboženství. Mě to nezajímá, jestli já tam tě budu počuji, sednout. nemusím. Nech to neprovokuj mě, běž pryč ode mě. Já tě Teda neprovokuji. zatím vás do tebou. Hovorím ti- Běž do... Běž do prdele, ty vole. Běž pryč. To, co jsi chtěl vidět, nebo co? Kurva. Běž do prdele, ti říkám. Čo, nerozumíš, Luis, že máš ísť von? No se! Nech to! Choď von, ne? Choď von, ty baran, sprostý prieba! To nedostali se do neštěstí! A ja mám piči, to je nešťastie, vypadni, lebo ťa zajebem, ty kokot! Sorry. Tebe to robí radosť, keď človek z teba ideš do šale, ty debil, sprostý, priebaný arabský! Ale na tom! Takhle se to nedělá, teď si to postral! Mám to- A on na to čekal, víš co to je, že na to čekal? Mám to v prdeli, rozumieš? Tak ho pošli do piči toho debila. Richard, tak vieš, že je to tvoj kamoš, že je tvoj najlepší kamoš, tak necháš tu, aby furt provokoval? Na čo to chodí? Keď vidíš, že je alergický, na čo tu ide? Počúvaj, vieš, že som teraz odjedol. Soráš moc. Jak si myslíš, že mám novú zlomenú a že mu nerozbijem tú tlamu, tak ja mu ju roztrepem. Ej, jedno, čo si ľudia budú myslieť, rozumieš? Tony, ja ťa chápem, počúvaj. Nemám rád, keď človek chodí provokovať. To je človek, ktorý je inteligentný, vie, že mu je zle toho, alebo že on tu príde a provokuje. Nech ide do tej ríti. Tony, ja ťa chápem, Nemíchej počúvaj. se, prosím tě. Čo nemíchaj sa, budem sa miešať. U toho pamatuj si, Tony, baví toto se, ti a môže daj uškodiť. třetí Ale ja ho mám páči, ja som tu neprišiel vyhrať. Rozumieš? Debil. Ty kokos, mám z teba, je mi z teba zle. Ty tchor. To je konec u mňa. Ak si myslíš, že by tam chvíľu provokoval, že mu nenaťahnem, je mi to jedno.